I nebo snad me? He nebo him nebo snad his? Máte přehled a jistotu v tom, jak správně používat v angličtině zájmena? Patří to totiž mezi tu nejvíce esenciální gramatiku, co snad může být. Pojďte se o tom přesvědčit v tomto videu. A ještě než se pustíme do tématu videa, tak vás chci srdečně pozvat do mého videokurzu zdarma, jak se naučit anglicky. A dala jsem ho dohromady právě proto, že není den, kdyby se mě na to na sociálních sítích někdo nezeptal. Proto jsem dala své kompletní know-how do tohoto kurzu, který si rozhodně nenechte ujít, protože tolik klíčových informací na jednom místě a navíc zdarma už těžko někde najdete. Přihlaste se jednoduše přes odkaz v popisku tohoto videa nebo podcastu. Zkrátka tam potom jenom vyplníte mail a přístup ke kurzu vám na něj přijde. A také vám doporučím mě sledovat na Instagramu, kde získáte vaší denní dávku angličtiny stručně a zábavně, aby vás angličtina zkrátka bavila a abyste si ji obklopili všude, kde to je možné. Takže pokud už jste přihlášeni do kurzu a pokud mě už sledujete na Instagramu, tak můžeme jít na to. Nejdřív vám dám takový malý úkol. Zkuste se sami zamyslet nad tím, jaký je na základě těchto vět rozdíl mezi slovíčky I a me. Klidně si to pozastavte, pokud potřebujete čas. Já vám to chci co nejvíc zjednodušit. Takže samozřejmě, když bych to měla říct víc lingvisticky, tak bych to nemohla takto zjednodušit. Berte to prosím jenom jako pomůcku zjednodušení. Ale I je zkrátka podmět, je to podmětný zájmeno a najdete ho tím pádem vždycky před slovesem, protože podmět je vždycky před přísudkem, což je sloveso. Jo? Takže v příkladových větách vidíte, že v jedničce I really like je sloveso a I je před ním, proto I. Nebo v té poslední, my husband and I love watching, takže sloveso je love a I je před ním, proto je tam I. Zatímco me je předmětný zájmeno a píše a používá se tedy až za slovesem. Jo, tak vidíte třeba ve druhé příkladové větě, why haven't you told me? Told je sloveso, nebo například try me. Try je to sloveso, me je hned zatím. V angličtině je takhle seznam vlastně podmětných, jako to I, a mezi ty patří takový ty nejvíc běžný zájmena, co znáte. I, já, you, ty, he, on, she, ona, it, ono, we, my a they, oni, jo, protože vy v angličtině je taky you. Takže to jsou ty zájmena, co se píšou před sloveso. A pak máme ty předmětní zájmena, ty se píšou za sloveso, právě jako to zájmeno me. A mezi ně patří me, you, him, her, it, us a them. Pokud někdo potřebujete, připravila jsem vám tady i tabulku vlastně s českým překladem. Někomu to pomáhá, někoho to víc zmate. Vyberte si podle sebe. Každopádně pojďme rovnou trénovat. Do závorky jsem vám vždycky napsala vlastně, jaký to zájmeno chci, abyste použili, takový to základní. Jo? A vy použijete ten anglický ekvivalent buď podmětný, jako například I, anebo předmětný, například me, jako vidíte tady v této tabulce. Vlevo jsou ta podmětná, vpravo ta předmětná. Takže teď si video pozastavte a zkuste doplnit správné tvary a v zápětí to spolu zkontrolujeme. Hotovo? Tak pojďme na to. I am excited about the trip. Excited sloveso, takže I před ním. Can you call her later? Call je sloveso, her je až zatím. My friends are coming over and they will bring snacks. Bring je sloveso v té druhé větě, takže samozřejmě podmětní zájmeno they. I saw him at the gym yesterday. Předmět. Do you know where my keys are? Tak zase podmětný před slovesem. Maria is studying hard. She wants to pass the exam. Takže zase podmětní zájmeno. Please tell us the time of the meeting. Prosím, řekněte nám, je to za slovesem předmět. The dog is barking because it wants to go outside. Takže zase wants je zájmeno.
takže podnětný zájmeno. Teda, once je sloveso, takže it podnětný zájmeno. Can you help me with my homework? Takže help, sloveso, me až zatím, takže předmět. A na závěr, I will meet them at the cafe. Zase stejná situace, potřebujeme předmětný zájmeno. Dejte mi do komentáře vědět, jak to šlo a nezapomínejte odebírat můj kanál, pokud chcete víc takových videí, kde rozebereme naprosto základní gramatiku. Chcete žít život bez jazykové bariéry a dosáhnout výsledku svých snů? Chcete na vlastní kůži zažít, jaké to je učit se anglicky systematicky, zábavně a vidět pokrok? Chcete se nechat vést profesionálem, který výuku přizpůsobí vašim potřebám, poradí vám, namotivuje vás a dá vám zpětnou vazbu, abyste věděli, co používáte správně a co špatně a mohli se díky tomu posunout? V tom případě jste narazili na toho pravého lektora pro vás. V základu nabízím dvě formy spolupráce. Online klub pro samouky a individuální jazykový mentoring. Jak si vybrat? Já ve výuce kladu obrovský důraz na individualitu. Jinými slovy to znamená, že neexistuje univerzální řešení pro každého, ale že každý by měl následovat takový systém a styl výuky, který bude odpovídat jeho osobnosti, jeho možnostem, ať už časovým nebo finančním, a také jeho cílům. Představím vám tedy tyto dvě formy spolupráce na konkrétních lidech a sami se rozhodněte, jaký popis na vás sedí spíše. Máme zde Kláru a Ivet. Klára se chce zlepšit v angličtině, ale má spoustu dalších povinností. Nemůže se angličtině věnovat naplno, ale ani tak se na ní nechce vykašlat úplně. Nechce nad sebou mít přímou kontrolu lektora a tak velkou zodpovědnost, ale vyhovuje jí komunita samouků, kde získá potřebnou podporu a motivaci. Je poměrně samostatná, ale chybí efektivní plán, struktura a zpětná vazba profesionála, aby věděla, že se posouvá. Pokud jste jako Klára, je pro vás vhodnější online klub pro samouky. A co Iveta? Iveta je ochotná angličtině teď dát maximum, aby dosáhla svého cíle. Najde si i 30 minut každý den. Potřebuje individuální plán přímo jí na míru, aby nestrácela čas a dosáhla svých výsledků co nejrychleji. Skupinová výuka jí moc nevyhovuje. Potřebuje hodně pozornosti, podpory a vedení. Zároveň si na sebe potřebuje tak trošku ušít bič, aby jí to donutilo pracovat a neusnout na vavřínech. Pokud jste jako Iveta, tak individuální jazykový mentoring bude ta správná cesta pro vás. Pokud bych to měla shrnout, tak zásadní rozdíly mezi klubem a individuálním mentoringem jsou v časové náročnosti. Klub vyjde na zhruba 10 minut denně, mentoring ideálně na 30 minut denně, ale záleží tam už na individuální domluvě, protože to je přece jenom individuální jazykový mentoring. Co se týče klubu, tak tam je výuka přizpůsobená skupině. To znamená, nerespektují se v ní potřeby jednotlivců, ale potřeby celé skupiny. Podle zpětné vazby účastníků přizpůsobují program, který je vhodný pro úrovně A2 až B2. To je jinými slovy, nebo to jinými slovy znamená, že je třeba mít nějaký základy v angličtině, není vhodný pro úplný začátečníky, ale zároveň pokud už teď mluvíte naprosto plynule, máte pokročilou úroveň vyšší než B2, tak ani pro vás není skupinový program vhodný. Individuální jazykový mentoring je na druhou stranu vhodný naprosto pro každého, neboť výukový plán se 100% podřizuje vašim potřebám, koníčkům, preferencím i cílům. Pokud potřebujete vyšperkovat angličtinu kvůli maturitě nebo zkouškám, zaměříme se na ně. Pokud kvůli cestování nebo pracovnímu pohovoru, tak to samé. V klubu pro samouky máte možnost dostávat pravidelně zpětnou vazbu na vaše odpovědi, komentáře, otázky, ale je třeba být samostatný a úkoly dělat ze své vlastní vůle. Nebudu vám stát za zády s bičem. Pomůže vám ale obrovsky to, že dostanete mini úkol na 10 minut každý den a tím pádem pro vás bude jednoduché vytvořit si udržitelný denní návyk. V mentoringu budete mít mou plnou pozornost, budeme prakticky na denní, lomeno týdenní, bázi v úzkém kontaktu a neustále sledovat váš pokrok a upravovat plán podle vašich potřeb a preferencí. Budeme pracovat s pravidelnými deadliney, abyste angličtinu nemohli jenom tak odložit na dobu neurčitou. Znáte to.
a tím pádem dosáhli tak svých cílů. Cenově klub vyjde na $20, což je podle aktuálního kurzu zhruba 600 korun měsíčně. Individuální jazykový mentoring vyjde na 2,5 tisíce korun měsíčně. Aktuálně k dnešnímu datu 14. prosince 2022. Pokud stále nemáte jasno v tom, jakou službu si vybrat, napište mi na e-mail eliska@viukaionline.cz. Já vám to napíšu i do popisku. A zároveň, pokud se chcete přihlásit nebo jen získat více informací, pročíst si recenze mých studentů a podobně, tak stačí rozkliknout také odkaz v popisku videa a tam se dozvíte vše potřebné. A já se na vás budu hrozně moc těšit.